vzpomínky stárnou. Zpěvák, skrze jehož písně prožívají ty nejradostnější i nejmelancholičtější okamžiky života snad všechny generace. Bude největší hvězdou plesu na pražském Žofíně a náš štáb Topstaru u toho samozřejmě nebude chybět. Mistr zatím odpočívá doma a nabírá síly na další pracovní aktivity. Dobrý večer, nejkrásnější dívky Evropy. Bylo mě nabídnuto stát se jedním z porotců této významné soutěže, být chvíli s vámi na scéně a být u korunovace Miss Evropa Junior. Nepodařilo se, nesu to statečně, alespoň touto cestou vám, milé dívky, chci popřát úspěšnou prezentaci a vám, milí diváci, příjemný večer. Já vím, že by nebyla ta příležitost to zkusit, vždycky z té opačné strany, tak... vás tam nedostanu. Aha. Karle, ale nechoďte ven ze sálu, jenom tak. Dobře? Ano. Tak jsme tu všichni? Prosím vás, abych vás tam dostal, nemohli byste se trochu zdrcnout. Zdrcněme se. Ano. Tak. Pane Kolere, mohl byste se trochu snížit? Děkuji. Pane Kolere, se snížit trošku. Ano. Tak, prosím. Zdravím. Jestli můžu poprosit tady. Od Karla, nebo to má spojitost s Karlem? Karel je dává dárky jen tak. On je dává se vztahem k tomu dárku a s myšlenkou na toho obdarovaného. To se mi od něj líbí moc. Ví se o Karlovi, že projekt je jeho největšího jakýho přátel. Holčičky si vybrali jména Oldřich a Božena, protože jsou zvyklí říkat Oldo. Mají rádi zvířata a my se snažíme taky, aby ten svět poznávali a aby měli blíž k přírodě. A ten obličej, když se podíváte, tak říkali, to je jako tatínek. Stála u stola úplně, hltala, čekala, že jí něco dám, no tak neudělejte to, že to nejde. No ale pravda, že Darina se lekla, když se vrátila. To byl jak válec byla. Vítěz ankety portálu TNCZ o největší českou osobnost Karel Gott navštívil televizi Nova. To vždycky jen tak v legraci. K tomu vede prostě celý vývoj životní. Samozřejmě rozdíl stát se prezidentem v době, kdy se vše směřuje k lepšímu. Čtenáři portálu TNCZ ale zajímala i jiná témata. Hrál někdy mistr jen za párek v rohlíku? Za párek ne, ale za řízek. Za řízek, ano, jo. Ano, to se tomu říkalo jazz řízek. Jo, dostali muzikanti před vystoupení. Vážení diváci, já vám velmi děkuju za váš zájem o moji osobu, o moje písně. Já vás doufám nesklamu a přeju vám též ty úspěchy a ty krásné pocity, jako mám já z vašeho zájmu. A vlastně vůbec všech vlastností, které člověk potřebuje k tomu, aby se dostal do kosmu a tam mohl pracovat. Co bys mu popřála k narozeninám, nebo co bys mu vůbec popřála do života? Tady, milý Karle, já ti přeju. Uvidí exponáty, které nikde takhle na jednom místě nemohly být vidět. A tak se i stalo. Z Gottovy vily v Jevanech vzniklo muzeum žijící legendy pop music. Střídali se tady autobusy fanoušků z Česka, Německa, Polska, Belgie, Rakouska, Ruska nebo Ameriky. Proč nemít muzeum? Kdo to měl? Mít vlastní za svého života vlastní muzeum a ne mauzoleum. A co na to 34-násobný Slavík? Teď je na 2-týdenní dovolené v Thajsku a má vypnutý telefon. Karla Gotta, velmi, velmi se vážím. Je velmi dobrý zpěvák, velmi sympatický, fajn, dobrý člověk. Jo, velmi dobrovolný, což se velmi vážím. Karel, der Gott! V příštích měsících mě čeká ještě plánovaná a velmi důležitá rekonvalescence po náročné léčbě. Během následujících měsíců budu mít dost času přemýšlet a vymýšlet, čím bych mohl své příznivce ještě potěšit. Závěrem musím říci, že celou léčbu jsem zvládl díky velké podpoře mé rodiny, hlavně manželky Ivany. Krásný den, vy už jste tady, dámy. Můžu si tady přisednout k vám? Tak vás vítám. Tyto mladé dámy poslouchají asi jinou hudbu než Karla Gotta. Taky kde by ho slyšeli?
A můžu se zeptat, všechny budete ve finále? Ano. Tak já přeju všem hodně štěstí, i když mis bude jenom jedna. To vám bohužel musím sdělit, to znám. Už to, že vyjdete na to molo, tak samozřejmě jdete s myšlenkou, že budete mis. Že vyhrajete. Protože jinak tam radši nechoďte. A to pozná publikum, samozřejmě porota to velmi pozná. Určitou jistotu, pocit vítězný. Samozřejmě vyhrát může jedna. A to je jenom otázka, kdo to chce víc vyhrát. Rozumíte? Ne, ne. My jsme si chtěli s vámi vnitřit, jestli můžeme. Je to nádhera, která je nepopsatelná, takže kdybyste to neviděli, nenatočili, tak mě to nevěříte. A můžu říct jenom jedno, že život je krásný. Čekám na taxisu v Příkop, který je všemi tak obávaný, ale pan Váně říká, že mu nedělá žádný problém. Tak jsem věřil, že skutečně se svou typickou silou vůle se umístí alespoň mezi těmi prvními třemi. Já bych volil tu, která je hotová zpěvačka, protože, jak se říká, samochvála a tak dále, ale za to o to víc a radši si poslechnu, když mě chválí někdo jiný. To byl skutečně dobrý rok, jako je to v té písni To vám byl dobrý rok, tak tomu patří i závěr loňského turné předvánočního, ve kterém jsem poprvé v životě na jevišti táhnul víc než 3 hodiny sám, bez hostů, protože jsem chtěl k tomu mému jubileu tak trošku svoji dráhu bilancovat. Od první písně, kterou jsem zpíval v kavárně Vltava, kdysi přesně před 50 lety, až po vlastně ty nejposlednější, myslím, takový ten závěr byl spečetěn písní Už pohřbili mě 100krát, a já jsem 100krát sám. Pro vás ten nejšťastnější pocit. Víte, ono se často používá takový, když už dojdou argumenty proti Karlu Gottovi, tak je takový, on zpíval za komunismu. Jo. A tihleti, co se těšili, jak po sametové revoluci, se vždycky musím trochu usmát, tak jak ten Gott zmizí ze scény, jak ho smetem teď. Oni zapomněli, že to, co my děláme, je nejlepší ukázka, jestli to děláme dobře, je právě trh. A protože byl nastolen tržní systém, tak já jsem se jenom radoval. Ten trh ukázal, to znamená plné sportovní haly, patřím těm nejprodávanějším. To bylo turné s menším obsazením a musím říct, že samozřejmě to není dobytí Ameriky, že to víme všichni, že já tam nejsem jaksi na známý zpěvák, který by měl v Americe hity, ale přišlo mnoho lidí, kteří mě jako Evropané nebo bývalí Evropané, Čechoameričani, Slováci, Rusové, Poláci, Maďaři, Němci, tak ti přišli na ty koncerty, bylo vyprodáno, ale v krásných koncertních halách. A korunoval to koncert v New Yorku v Českém domě. Tam byl koncert, ale zároveň výstava mých obrazů. Jsem naslouchal s obrovskou radostí, jak to pan kancléř vlastně vysvětlil, za co. Zpěvák 50 let baví lidi, dělá jim krásné pocity. Z reakce publika to vím, že jsem ty pocity, že se mě to podařilo jim dát aspoň na chvíli, aspoň jednou za život se mu stalo, kdy to slovo nehezké prostě musí vyslovit. Když se uvolníte a řeknete, tak už teda takhle. Mně je od té doby dobře. Prostě to, když 70 zpěváků, herci, prostě lidé, kteří přišli, baviči, přišli se poklonit a řekli, Karle,
prostě uctíváme tě, zaspíváme nebo něco krásného řekne. To je radost, to opravdu potom ten život stál za to. Nemůžu si představit, že ještě něco může být výš, takže byl to opravdu hezký rok. Prožívejme tento okamžik právě teď. Jako například tuto krásnou magickou chvíli s douškem skvělého šampaňského, s dotykem ruky někoho milého, blízkého, nebo spící oči dítěte. Prostě na zdraví, přátelé, na ten příští rok a aby jsme za pouhých 365 dní připili tomu dalšímu. To vám byl dobrý rok.